Takže čau análníci, já vás vítám u dalšího dílu ze hry Minecraft, kde jsme na NC Boxu a hrajeme Infinity Evolve. Je to takový díl po delší době, teď jsem si tady rozbil písek, protože nevidím. Po delší době hrál jsem teďka nějaký čas, nebo ještě vlastně hraju To nepřežiješ. A tady na NC Box jsem se moc nepodíval. I když vlastně podíval jsem se jednou, možná dvakrát, a začal jsem tady pracovat na jedné místnosti, na takové centrální místnosti, já tomu říkám laboratoř, jelikož a poněvadž tady se mi to nelíbilo, tady vidíte velikou díru a tady vidíte část té laboratoře. Tady se mi to nelíbilo, jak to bylo uspořádané, chtěl jsem to všechno nacpat do prostě na jedno místo, jak se říká, nakumulovat. Tak jsem začal tady dělat místnost. To jste vlastně viděli ve streamu. A ta místnost vypadá zatím nějak takhle, je to jenom taková kostka prozatím. Možná to i taková kostka zůstane. No a já bych ji v dnešním díle, nechci říct, chtěl dodělat. Tady vidíte nějaký bug, protože tam mám tady ten kanavasový blok obarvený nebo předělaný v tom Painting Machine a daný vlastně na tu trubku a tohle mi to dělá. Tady vlastně jsou tajné dveře. Tady to zatím pohání tyhle ty banky, kde máme nějakých 5 milionů RFek, což co mi napájí, tady to je plný, to je dobře, mi to napájí tyhle ty survivalist generátory plus tato furnace generátor a ještě to mám napojený tamhle ze zhora na solární panely, takže mi to napájí vlastně dva zdroje energie zatím, než potom bude nějaké jedno já nechci říct jednolitej, prostě jeden zdroj energie pro tyhle ty stroje. Tak a co já bych chtěl v dnešním díle udělat, to je to, že bych chtěl ten industrial craft, co máme venku, tamhle venku, to jsem nechtěl, tamhle venku přestěhovat dolů, tady dolů, proto tady mám tu díru, aby mi furt nepadal písek na hlavu, protože tady mi končí vlastně zdi do té laborky. A tady budou ty stroje z toho Industrial Craftu. Budu to tady muset malinko předělat. Tohle to asi zruším. A udělám to políčko tady. Protože tady udělám nějaký menší změny. Takže první změna je ta, že jsme přestěhovali tenhle ten skleník, co tady byl. Tak jsem ho přestěhoval sem na tuhle stranu. Aby jsme se tady trošku uvolnili místo, protože tady budeme pokračovat dál v naší výstavbě. Nebo jak to nazvat, skleník prostě je takovýhle, možná bych tady mohl. Ne, nechám to tak, jak to je. Vejít se vejdem. Ty nám tady rostou obilí. To je o to, to je to, o co nám šlo. No já se teda vrhnu do další etapy výstavby. Můžu prozradit teda to, že si tady ještě přidělám asi tyhle ty dva mlejny. A přestěhuju je tady do téhle části. Tady také budou tři větrné mlejny. Já doufám, že to nebude moc lagovat. Budou teda zatím prozatímní, abych mohl pohánět tyhle ty stroje. Vyrobíme si MFSU a tak dále, takže jdeme na to. Takže my si teď dokraftíme snad už MFSU. Poslední tuning, který potřebujeme, je tohle a tohle. Dostaneme tenhle ten krystal. Ten prdneme sem. A máme naše první MFSU. Tak. Chtěl jsem si udělat dvě ty MFSUčka, připravil jsem si tady na to věci, teoreticky, ale pak jsem zjistil,
Tady ještě vlastně mám někde MFE, ale zasek jsem se teďka na kraftění těchto těch modrých krystalů. Je na to potřeba hodně advanced circuitů, který se dělají takhle. Takže hodně basic kapacitorů, hodně chipsetů, to by nebyl problém, ale ty kapacitory a ty cirkuity, to je trošku ne problém, ale trošku to leze ne do peněz, ale prostě už jsem se s tím nechtěl zdržovat, abych tenhle ten díl dodělal, takže každopádně tohle nechám rozkraftěný a pak si dodělám ještě jedno MFSU, protože chci mít dvě. Tak, teoreticky já už to tady můžu rozbít, doufám teda, že už to tady můžu rozbít. A postavíme si to tamhle dozadu. Doufám, že mi nic tady nevybouchne. Ne, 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 ne. Tak, tohle se furt točí, i když už to není nasazený. Mohl bych se zapnout hover mode. Tak, doufám, že nám ještě budou stačit kablíky. Tohle to můžu taky odseknout. Tohle taky můžu odseknout. A tohle taky můžu odseknout. A teď mi držte palce, protože poprvé v životě, jako já osobně, jdu pracovat s tím immersive engineering. Tak doufám, že to nějak neskazím. Doufám, že mám správný rozestup mezi tím, ale já si myslím, že ne, že to asi budu muset posunout. A že mi to nebude vycházet. Já to nebudu zkoušet, já to posunu rovnou. Protože si myslím, že nám to vycházet nebude. Tak když to prdnu sem jedno. Že nám to nebude zasahovat do toho našeho skleníku. To druhý bych mohl prdnout. A ono bude nejjednodušší, že jo, když to takhle postavím a budu vědět, na čem jsem, že jo. Nemáme tady. Dáme sem. Jenom tajně doufám, že to stavím správně. Tady bude kabel. Teďka tam zkusíme dát tu naší vrtuli. A vidíte, zasahuje nám to do skleníku. Nezasahuje, no zasahuje, ale točí se to. Ale bude nám to zasahovat. To vyřešíme úplně jednoduše. Vyřešíme úplně jednoduše, dáme to takhle dozadu o jedno a nemělo by nám to vadit. Nemělo by nám to vadit. Tak napoj se. Ty pojď ke mně. Tak další vrtulku. Šup tam s ní, budeš se točit. Toč se. Nedělej dášu. Jo, už se točí. Tak, tohle posuneme ještě o jedno. Takže to bude tady. Doufám, že mi to nepůjde do hradeb. Uvidíme. Další. Nejde, nejde, jo. Takže nám to zasahuje do hradeb. To by znamenalo, že to tady odkopnu. Spike mi to doufám odpustí, že mu tady trošku bořím hrad. Tak a máme tři vrtulníky tady. A teďka ty tři vrtulníky budeme muset nějak zapojit. A přemýšlím, že se mi ho dá obráceně. Obráceně. Protože nevím, jestli přes to půjdou kabely. Jo, já dám obráceně, to nezáleží na tom, kam.
Tam to bude vrtulníkovat. Tak pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Nerad bych o tebe přišel. Takže to by teoreticky znamenalo, že tohle dám odsaď. Sem. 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 Tady dáme vrtulníky. Ježiš, nedáme, protože mi teď tady vadí zase tohleto. Už snad nebude. Ne, jeden vrtulník. Druhej. No tak teď mi vadí co? Ta torčka. Fakt, i torčka vadí, jo. Tak to je krutý. Tak, to máme zapojený. Teďka budeme potřebovat nějak stáhnout kabely. Ten kabel bych chtěl stáhnout takhle sem někam dolů, tak já musím vyzkoušet, jak to tady funguje, protože říkám, ještě jsem s tím osobně nepracoval. Odsaď. A odsaď. Budu to chtít napojit na to MFSU. Já ho nechám takhle, ať kouká. A takhle jsem ho postavil určitě úplně blbě. Uvidíme. A teď natáhneme nějaký tu kabel. Ale kerej, LV Viri Coil třeba? A jak to funguje? Sem. To možná budu muset dát nahoru ten MFSUčko. A když tady dám tohle. A takhle. No nevím, nevím, musím na to přijít. Takže, podařilo se mi konečně napojit ty naše větráky tady, ty naše vrtulníky. Musím poděkovat za radu Peklimovi, který mi poradil, že vlastně tyhle ty dublíky, když se na ně podívám, tak je to MV Vire konektor. Tyhle ty jsou taky MV Vire konektor. A já jsem tam cpal LV Vire Coil, ale já tam musím nacpat MV Vire Coil, jo, takže musíte mít stejný typ kabelu na stejný typ na stejný typ dublíku. Už nám do MFSUčka jde energie. Sice ne úplně nějak brutálně rychle, ale prostě jde, že jo, ty větráky se budou točit imrvére. Budu se točit imrvére, takže furt tam půjde nějaká energoška. Tak já už teď můžu konečně vzít nějaký tu kabel. Připravil jsem se tady tyhle ty kabely. A teď doufám, že mi to... Já mám teď strach, když to rozbořím. No uvidíme, jestli odsaď půjde energie. Tady někam dolů ji navedeme. Tady ji zabudujeme do stěny. Protože ji potáhneme takhle sem dozadu, protože ten Industrial Craft hodím na tuhle stěnu. Ale to udělám když tak za kamerou potom. Já chci jenom to tam nějak dotáhnout. Možná teď si říkáte, že plítvám, no plítvám. Ale je to jenom provizorně zatím. Pak se budeme už snažit o nějakou lepší energii. Což možná bude reaktor. Ale nebude to big reaktor, bude to reaktor.
na uránium, nebo jak se to jmenuje, jaderný reaktor. Budu to muset od někoho okoukat. Protože to je další mezičlánek právě k Big Reaktoru. Tak a my tady někde teda máme tu díru nahoru, že jo? Nemáme. Díru teda máme kousek dál. Ale my to tady natáhneme. Ještě o jednu. To pak samozřejmě všechno zaházím. Kabel natáhneme až sem. A prdneme tam nějaký stroj, ať víme, jestli nám to funguje. Jo, to furt napájí. Samozřejmě já k tomu ještě přidám i ty generátory, co mám venku. Ty nenechám zahálet, tyhle ty. Takže to pojede jak na immersive engineering energii, tak to pojede i na charcoal. Tak a my tady máme macerátor, tak tam zkusíme nacpat macerátor. Já se ještě nejdřív vyklidím invent. Jen tak rychle, co nepotřebuju, vyházíme. Tak to máme vyházený. Zkusím samozřejmě ten macerátor. Tak pojď, macerátore. Teď tě mám tady. Doufám, že mi nevybuchne, protože jsem si vzal ten kabel na 512 EU. Tak, když jsem prdnu, tak nám do něj energie nejde, protože máme blbě otočené MFU, MFSU. Já bych ten kabel měl dát sem. Takže já mám bobky. To by mi vlastně spadnout nemělo, tak proč mám bobky? Vemu takhle, takhle. Takhle, takhle. Teď se podíváme, jestli nám to běží. Kudy do dírky? Tudy do dírky. Jo, a máme plno energie. Takže můžeme macerovat do aleluja. No, takže tohle dnešní krátký díleček. Já ani nevím, kolik bude mít. Já si myslím, něco kolem 10 minut. Plus, minus. Ano, stále se to nabíjí. O to nám šlo a já potom chci právě udělat ještě jednu MFSUčko a to MFSUčko prdnout třeba někam sem, aby to prostě byl takový mezičlánek, aby tam bylo 40 milionů EUček a tady, nebo RF EUček, že jo, a tady 40 milionů EUček. No a já si za kamerou tady natáhám ty stroje, nějak to udělám, aby to fungovalo tak, jak má, aby to dostalo nějaký řád, mě nejde vyskočit. Tak už jsem nahoře, aby to dostalo nějaký řád, aby to vypadalo prostě líp než tady. Určitě použiju tyhle ty generátory. Nenechám je zahálet, že už jsem jednou vyrobil, tak proč je nepoužít dál. No a to bude všechno vlastně. Takže já se s váma loučím. Takhle ne, ne zádama, ale ksichtem k vám. Děkuju, že jste zhlídli video. Ještě jednou chci poděkovat Peklimovi za jeho radu. Děkuji ti, Peklime. Díky tobě se mi podařilo dostavit tamhle ty naše dva. Vlastně tři, ale dva vrtulníky. No a já se těším u dalšího videa s váma zase. Čau, čau, čau.